Prvně jsem se dozvěděl jméno Zdislavy z Lemberka při školním výletě, někdy v roce 57, to mě bylo 12 roku, když jsme přijeli do Jabloného a sestoupili jsme do katakomb. Ale víte, upřímně řečeno, to tajemno těch katakomb mě daleko více upoutávalo, než jakási žena ze vzdáleného století. Tady to povědomí těch lidí jednak o samotné Zdislavě bylo velmi malé. Pochopitelně tady vyrůstala celá generace lidí, která neměla vztah k církvi vlastně žádný, nebo spíš pod tlakem byla spíš od té církve tedy hodně odváděná. Samotní páteři místní pracovali tedy v Nyse. A což byla zase na druhou stranu jejich výhoda, protože oni se dostali mezi lidi a tam v té době tedy bych řekla, že byla ta církev tady v Jabloné, tedy v té Nyse rozhodně nejsepjatější s veřejností asi ve všech dobách. Asi doba, kdy jsem zjistila, že žiju v blízkosti hrobu svaté Zdislavy, tak určitě to bylo dětství, kde jsem jako malá začala chodit do kostela s babičkou. Ale asi takový ten správný význam a tu hloubku jsem určitě zažila až v době dospívání v nějakých těch 17-16 letech. A určitě největší dovršení bylo v těch 90. letech, v tom roce 92, kdy jsem nastoupila na Lemberk a začala jsem se tady více seznamovat s osobností tehdy ještě blahoslavené Zdislavy z Lemberka. Mein Vater ist in der Oberlausitz aufgewachsen und er wusste um die heilige Zdislava. Er hat 50 Jahre im Kloster St. Marienthal gearbeitet und als dann es möglich wurde, ohne Visum nach Tschechien zu reisen, da sind wir mit dem Trabant und einem großen Umweg nach Jablone gefahren und da hat er uns alles gezeigt. Die Kirche, soweit es möglich war, natürlich auch von außen nur. Und ja, es ist eine nette Begebenheit. Das habe ich von meinen Reisen aus früheren Jahren nach Tschechien in guter Erinnerung. Wir sind dann zum Abendbrot in der Gaststätte gewesen und haben touristische Salami, die schmeckt mir heute noch, wenn ich daran denke. Nacházíme se v kryptě kostela svatého Vavřince a svaté Zdislavy, kde je barokně upravený prostor s náhrobkem svaté Zdislavy. 13. století zrodilo celou řadu významných svědců, mezi něž patří i svatá Zdislava. Zdislava se narodila kolem roku 1220 v Křižanově na Moravě jako dcera moravského šlechtice Přibyslava a jeho manželky Sibily, která do Čech přišla jako dvorní dáma královny Kunhuty na dvoře Václava I. Přibyslav byl také správcem brněnského hradu a z tohoto titulu měl velmi mnoho styků s českými i moravskými šlechtici. Tak se na jeho dvůr také dostal Havel z Lemberka, který se zde seznámil s Zdislavou a odvedl si ji odtud jako svoji manželku do severních Čech. Usadili se ve vesnici Jabloné, ze které se zanedlouho stalo město, a v něm také byl založen klášter dominikánů řádu, který Zdislava pravděpodobně znala už od některých kněží v době, kdy pobývala na brněnském hradu. Tam také začala svoji charitativní činnost. Nad námi a kolem nás je zdivo 13. století, které připomíná dobu, kdy zde klášter vznikl a kde jsou také i kořeny počátku města Jabloného. Zdislava neprožila dlouhý život, snad jen 33 let,
umírá někdy kolem roku 1252. A její obrovská činnost se stává časem opravdovou legendou a zdejší kostelní veduty zachycují Zdislavu jako budovatelku kláštera a kostela, jako dobroditelku, jako ženu, která vynikla léčitelskými schopnostmi. Mariánský a Zdislavský oltář je místem živého kultu i v dnešní době. První zmínky zaručené a prokázané o přímluvě svaté Zdislavy jsou ze 17. století a odtud pochází celá dlouhá řada různých zdislavských zázraků, drobných zásahů, které v mnoha případech pro lidi znamenaly nesmírně mnoho. Svatou Zdislavu prosíme za urovnání vztahu v rodinách, prosíme za uzdravení v těžkých nemocech. Hrad Lemberg z jeho historie 13. století jsou zde jen nepatrné zbytky. Dávno jsou pryč tedy časy, kdy si sem Avel z Lemberka přivedl svou mladou ženu. A zde se narodili jeho 4 děti a ona je zde vychovávala a odtud docházela do svého špitálu v Jablonném Podještědí. Možná tradice v 19. století vytvořila tuto světničku, která ve svým zdivem patří ještě k době Zdislavině. Zda tady Zdislava byla či nebyla, není jisto, ale síla tradice je taková, že umisťuje její život do této malinké světničky Lemberského zámku hradu. Dobrý den, vítáme vás ve škole. My jsme žáci 4B a chceme vám povědět, co víme o svaté Zdislavě. Asi v 5 letech, když jsem slyšel, když jsem byl poprvé u studánky, víckrát jsem byl, ale nevěděl jsem, že byla svaté Zdislavy. Matka svaté Zdislavy byla Sibyla z Itálie, ze Sicílie, to je italský ostrov. Paní Zdislava měla manžela Havla z Lemberka a založila baziliku a ta bazilika se jmenuje Bazilika svatého Vavřince a svaté Zdislavy. S Havlem z Lemberka měla 4 děti. Zdislava, Jaroslava, Havla a Markétu. Zdislava vlastně si dopisovala s Anežkou Českou a inspirovala se, že vlastně založila tady ten klášter taky. Mohla léčit ty lidi a mohla dávat jídlo tím chudým lidem. Ještě když Zdislava léčila ty chudé a nemocné, které třeba už sknou had, tak ona jim vysávala jed, ale Havlovi se to nelíbilo, ale protože jí miloval, tak jí pořád na to přispíval. Chodíme ke studance pro tu vodu, protože myslíme, že je léčivá. Ten hrob paní Zdislavy je v bazilice tady v Jablonném, v Atakombách. A když jsme tam byli se Střídou, trošku jsem se bál, jak tam byla ta tma a docela se mi tam líbilo. Господь Бог меня призвал в Канаду на служение.
И в возрасте 51 года я отправилась в Канаду, чтобы присоединилась к общине сестер-доминиканок, монахинь, которые строили монастырь. Строили и общину, и монастырь. И доминиканский габит, которым я всегда тосковала, и всегда он мне очень нравился, я получила в возрасте 53 лет. Это уже серьезный возраст. И Господь Бог меня призвал на служение только на 5 лет. И слава Богу за это. Я возвращаюсь в Чешскую республику, откуда я уезжала. Но позвала меня в это место святая Здислава в Яблоне, в Подъештеде. Позвала меня, пригласила святая Здислава. Так, как может делать только святая. Иногда мы говорим, о, это святой человек. И мы понимаем, что это человек терпеливый. Значит, святая Здислава в своем жизненном пути, коротенькая жизнь, 30 чем-то лет, всего лишь 30, может быть, даже. И тем не менее она исполнила задачу. И не только один раз, 2 раза. Она была действительно телесной матерью своим детям и духовной матерью людям своего времени, своего окружения. А потом в течение, сейчас уже 800 лет будет, и дальше. То есть Господь Бог у нее не забрал те дары, таланты, которые она имела. Поэтому я верю, люди приходят к святым, просят о исцелении, потому что они уже целили. Этот талант не был значит, он есть здесь. Вот я хожу к святой к Студанке, к этому колодцу или роднику, к роднику святой Здиславы. Вот, и с этой мыслью я ее прошу, чтобы она шла со мной, мы приветствуем людей, разговариваем, я не знаю, похвалим собаку, спросим о здоровье и так далее. Это то, что она делала. Когда она шла, она не шла так. Она шла, и она была живая, присутствовала для людей. То есть любой проект, который здесь в Яблоне случается, и это то же самое, то, что мы сейчас делаем, вот, это все равно по благословению Здиславы, по ее просьбе. Она просит, она видит с высоты, она видит, что здесь сейчас нужно. Já jsem namaloval baziliku svaté Zdislavy a svatého Vavřince a namalovala jsem to proto, že mi to přišlo asi jako nejlepší téma. Já jsem si vybrala studánku, protože tou vodou ze studánky léčila Zdislava chudá nemocné. Já jsem si vybral Lemberg. Vybral jsem si ho hlavně kvůli tomu, že mě baví malovat a že je to hezká stavba. Já namalovala baziliku a protože ráda kreslím, tak se mi to asi povedlo. Já jsem si vybrala Lemberg, protože na ní žila svatá Zdislava s jejím přítelem Havlem. Já jsem namalovala Zdislavu z Lemberka, protože mám k ní velký vztah. Naschledanou a těšíme se příště. Ad honorem cum decorem Matris Domini, jubilemus et salamus nelos laetitiae, quam beavit et ornavit Deus hominem, ut intraret et crearet solem justitiae, an sanctus Spiritus replevit celitus, opum bravit illustravit quam divinitus, dum concepit non recepit semen humanitus.
Vzpomínek na kanonizaci mám celou řadu. A zvláště na počátek 90. let, kdy se zdálo, že kanonizace přijde daleko rychleji, než ve skutečnosti přišla. Rok 1991, rok, kdy byl v rámci desetiletí duchovní obnovy Zdislava vzpomínána, zdálo se, že bude kanonizována. V té době jsem dostal i jako svůj první zdislavský úkol napsat stať o významu a vývoji úcty ke svaté Zdislavě. Bylo to pro mě úžasné duchovní osvěžení. A já jsem se s ním setkala s myšlenkou kanonizace. Jsem se setkala v době, kdy jsem působila vlastně v Městské knihovně, v Občanském fóru. A tam se tenhle problém velmi brzy jako jeden z prvních vlastně otevřel. A my jsme se prostřednictvím toho Občanského fóra snažili vlastně vyburcovat nějak to vědomí těch lidí. A pak jsme také já jsem začala jezdit respektive na různá jednání. Vzpomínám si třeba na jednání na okresním národním výboře v České Lípě. Jezdila jsem s Jindřichem do Prahy, byli jsme na Ministerstvu kultury, byli jsme v kavárně Mánes, kde byly představeny projekty architekta Dvorského. Ta doba byla strašně hektická a byla zajímavá. Byla to taková zajímavá možná etapa života, když na to teďka se k tomu vrátím jakoby zpětným pohledem. Takže už od samého asi 90. roku už se mluvilo o tom, že Zdislav bude kanonizovaná a to město nějakým způsobem tím žilo. Bylo to určitě ovlivněno i tou jakoby porevoluční dobou, tím nadšením. Začal se opravovat kostel ve Velkým, právě protože se počítalo s tím, že město navštíví svatý otec a celá ta událost, ten akce odehraje v Jablonném. Také Lemberg se začal hodně opravovat, on se teda už opravoval, ale ty práce tak celkem jako by trvaly zdlouhavě, ale v těch 90. letech to byla velká jakoby intenzita těch stavebních prací. Dokonce se kvůli tomu i v roce 92 ten Lemberg otevíral, byť ještě nebyl úplně dokončený, protože se prostě počítalo s tou kanonizací a s tou velkou účastí i těch poutníků sem do Jablonného. Velkým zklamáním pak bylo to, že to nedopadlo a ta kanonizace se pak odehrávala v Olomouci. Es gab damals das Gerücht, dass der Heilige Vater nach Jablonne kommen würde, um das dort zu vollziehen. Da hatten wir die Hoffnung, dass wir ihn dann mal aus der Nähe erleben können und eben diese Feier mitmachen, aber es ist dann anders gekommen und da muss ich da sagen, dann ist es schon ein bisschen an uns vorbeigegangen. Wir haben uns mit gefreut, aber haben es nicht weiter verfolgen können. Dobrý den. Dobrý den, pane doktore, moc ráda vás tady vítám. Pojďte dál, mám to pro vás nachystaný. Můžeme se na to zadívat. Takže v květnu v roce 1995 byla do Olomouce vypravena delegace místních farníků, jako jejich zástupců, kteří odevzdali dar jako poděkování města a dominikánů svatému otci. Tady jsou fotografie naší delegace a tady jsou fotografie z té kanonizace, kde členové naší delegace právě odevzdávají ten dar. Tady jsou pak na ukázku ještě místenky, které jsme obdrželi, ten zbytek naší delegace, co nebyl na pódiu, takže je vidět, že jsme stále celkem blízko, hezky jsme viděli. Atmosféra byla úžasná, i když pršelo, byla zima, ale v tu chvíli to vůbec nikomu nevadilo. Tak tady ještě nesu plány a návrhy na úpravu města, kdy se počítalo, že kanonizace se bude odehrávat v Jablonném. To už byl rok 1991 dokonce, že? Ano, ano. Tady pan architekt Dvorský takhle naplánoval, jak to vyzdobit kolem studánky. Naplánovala se vlastně i tady celá ta rekonstrukce studánky, která teda se pak naplnila, ale až mnohem později. Tak tady se nacházíme u Zdislaviny studánky. To je jediné to místo, které se povedlo asi koncem 90. let zrealizovat podle těch plánů architekta Dvorského, že se tady udělala ta nová pískovcová výpust.
Já sem chodím z zdravotních důvodů, nebo jak bych to řekla, můj tatínek sem chodil si mít každý ráno oči a až z Kunevaldu, to je jako dost daleko, dřív se chodilo pěšky všude, že jo. No, měl si tady oči každý ráno. A no tak já to mám za léčivou vodu, za svěcenou, tak to vím, že to je svěcená, že jo, voda. Tak tady se nacházíme na dalším stanovišti, který mělo být vyzdobeno. Je to vlastně hlavní cesta od Mimoně, potažmo od Prahy. Měla tady v těch místech stát slavobrána a silnice být zase vyzdobená prapory. Takhle tady podél. Tak tady se nacházíme u kostela, kde mělo stát pódium, vystupňované hlediště pro návštěvníky té kanonizace, což mělo vypadat takhle. O událostech, které provázely svatořečení paní Zdislavy, se píše také v kronice města Jabloného, kterou v roce 1995 psal pan Václav Flégl. Kapitola je nazvána Svatořečení paní Zdislavy z Lemberka, pro Jabloné v Podještědí událost tisíciletí. Dlouze se zde popisuje kanonizační proces, dopis svatému otci, výbor kanonizační, sympózium, až přichází kapitolka místní akce, které předcházely svatořečení blahoslavené Zdislavy. Oslavy svatořečení byly v Jabloném v Podještědí zahájeny 18.5. v 17:30 hodin v sále místního kina promítnutím filmu v erbu Lvice za účasti 140 návštěvníků. Večer pak ve 20 hodin předcházelo promítání tohoto filmu slavnostní zahájení z projevy pátera Jindřicha Geislera OP. A vždycky, když Jindřich, bývalý farář, něco potřeboval, tak za mnou přišel do krámu, kde jsem prodával. A my jsme sehnali zástupce na prodej a šli jsme budovat věci na kostel. Je to asi taky ta doba, kdy jsem se dostala pracovně do kontaktu s páterem Jindřichem a musím říct, že jsem měla tedy možnost být v jeho bezprostřední blízkosti na mnoha jednáních a že ten člověk mě nesmírně poznamenal, protože on byl úžasný. Byl úžasný v tom, že dokázal každého přijmout naprosto bez výhrad. No, přípravy na kanonizaci byla hlavně oprava kostela celého, že jo. A pak se začal předělávat ten sarkofán. To taky Jindřich přišel a říká, Vašku, potřebujeme pomoc, sežeň lidí a začal se dělat, že jo. Velel tomu Láďa a my jsme byli v jeho při ruce. Ještě tady byli ty zedníci z té firmy Reopa. Ty nám pomáhali, že jo.
Následuje dlouhý popis samotné kanonizace v Olomouci. A přichází kapitolka. Konečně je středem pozornosti i Jabloné v Podještědí. První pouť ke svaté Zdislavě. Za nádherného slunečního dne, až příliš teplého, 27 stupňů Celsia, se v sobotu 27. května sjelo velké množství poutníků nejen z naší republiky, ale i Polska a ze SRN a řada autobusů s bývalými německými obyvateli našeho města. Mši svatou v 9 hodin sloužil postulátor kanonizace svaté Zdislavy, páter Inocenzo Venky OP z Říma. Pak se popisují další bohoslužby tohoto dne, výzdoba, stánky a tak dále. A kapitolka je ukončena slovy. V závěrečném hodnocení poutí ke svaté Zdislavě v čele s monsignorem kardinálem Vlkem byl kladen důraz na důstojnost oslav v naprosto klidném a krásném prostředí. Es ist immer schön, wenn man jemanden, der heilig ist, in der Nähe hat. Und ich sage immer gern, die heilige Zdislava ist unsere nächstliegende Heilige. Und schon das Bewusstsein, dass das irgendwo ein gemeinsamer Kulturraum ist, Nordböhmen und die Oberlausitz. Und deswegen hat die heilige Zdislava schon eine Bedeutung und wir möchten das gern fördern. Vielleicht liegt es auch etwas daran, dass für unsere deutsche Zunge der Name Zdislava nicht ganz so einfach auszusprechen ist und dass sich die Leute deswegen etwas schwer tun. Aber gerade solche Veranstaltungen wie jetzt dieses Jubiläumsjahr, was Sie feiern, ich denke, das wird unseren Leuten hier auch helfen, dass wir ein tieferes Verhältnis zur heiligen Zdislava bekommen. Es ist schon da, wir stehen nicht am Anfang, aber eine Vertiefung tut, glaube ich, Not und gut. Pro mě Zdislava znamená samozřejmě významnou kulturní a duchovní osobnost. Kulturní to znamená, že vytvářela ovzduší 13. století a duchovní, že je to žena, která po sobě zanechala úžasný odkaz, který platí od doby středověku až po dnešek. Pro mě především je samozřejmě Zdislava jednak patronkou rodiny, protože rodina pro mě je to nejdůležitější. Tak s ní v tomhletom je asi to, co já si z ní beru. I taková ta ochranitelská nebo ta její péče, to uzdravování a tak dále, tak já mám i vztah třeba k léčivým bylinkám a podobně, takže i to mi je docela blízké. A především mě teda vidím skutečně ten symbol ty rodiny, takže Zdislava je pro mě rodina. Znamená to, nebo pro mě je svatá Zdislava určitě ženou, takovým tím ženským vzorem. Určitě jakoby tou matkou, jejíž je patronkou, ale mně se prostě není líbí to její ženství. To, jak si myslím, že i tak s tím manželem to musela trochu zahrát, aby tak to všechno šlo jakoby tou cestou, kterou ona chtěla. A tak určitě ta ženskost. Sie wird ja gern die böhmische Elisabeth genannt. Zwei Frauen, zwei junge Frauen, die sehr viel in der Nächstenliebe getan haben. Und das ist schon immer beeindruckend, wenn sich also Leute so ihrem Nächsten, zumal wenn er Not leidet, widmen, wenn sie da viel Gutes tun. Und das beeindruckt schon, wenn so eine junge Frau aus Liebe zu Gott und den Menschen so viel Gutes tut, dass sie auch eine gute Familienmutter gewesen ist, dass sie die schöne Kirche gebaut hat. Und bei mir persönlich kommt hinzu, mir liegt viel an dem Jakobsweg und der führt ja durch Český Dub auch das Spital dort. Also das sind alles für mich ganz besondere Orte, an denen ich gerne bin und diesen Geist der Liebe dort jetzt spüren kann, ob in Český Dub oder in Jablone.
oder auch in Lemberg, das ist richtig schön.